Vážení diváci, výstava Paměť národa v Brušperku již sice skončila a přesunula se do Staříče, ale pro ty z vás, kteří si panely ještě nestihli zhlédnout, jsme pro vás připravili reportáž o nich. Tento týden se také podíváme na měsíc březen, který si starší ročníky určitě pamatují jako měsíc knihy. Už před rokem 1927 pořádal svaz knihkupců a nakladatelů takzvaný týden knihy. První ročník měsíce knihy proběhl v roce 1955, kdy se na této aktivitě dohodlo tehdejší ministerstvo kultury se svazem československých spisovatelů, nakladatelstvími a knižním obchodem. Bylo rozhodnuto na vládní úrovni, že každoročně bude jeden měsíc v roce věnován propagaci knihy. Do březnových akcí se zapojily i veřejné knihovny a pořádali například soutěž ve spolupráci se základními školami Celá třída čte. Koncem 90. let 20. století se s nástupem internetu a jeho rozšířením do veřejných knihoven začala rodit akce s názvem Březen měsíc internetu. Díky projektu Březen měsíc internetu vznikla i ve veřejných knihovnách řada odborných konferencí, soutěží a dalších aktivit, které prokázaly svoji užitečnost a pokračují i po skončení Března měsíce internetu v roce 2008. Od roku 2010 se do centra zájmu dostal čtenář, aktivní uživatel knihovny i ten, který v knihovně nikdy nebyl a zatím ani být nechce. V rámci měsíce března byl vyčleněn jeden týden speciálně určený pouze k propagaci čtení s názvem Týden čtení. Dnes je tedy více v povědomí březen jako měsíc čtenářů. Brušperská knihovna přichystala na březen měsíc čtenářů několik akcí. První z nich, taková ta nejoblíbenější, je v týdnu od 6. do 10. března, a to je čtenářství zdarma pro nové čtenáře, kteří u nás 2 roky nebyli registrovaní, tak se můžou zaregistrovat a mít rok půjčování knih a všechny akce zdarma. Druhou oblíbenou disciplínou je prominutí poplatků za zmeškané knihy, za ztracené knihy. Tam tedy není to za hodnotu té knihy, tu musí ten čtenář zaplatit každopádně, ale jsou tam poplatky za obnovu toho knižního titulu, která je zhruba 50 korun. Takže tyto poplatky taky promíjíme. Jsou tam zrušené poplatky za rezervaci, za zničení čtenářského průkazu. V tomto týdnu taky se nám podařilo zorganizovat besedy. Jedna je s Vášní a čokoládou s inženýrkou Marcelou Krčálovou, která je pro naše čtenáře taková paní, která vždycky přijede s velkou taškou čokolády a čtenáři se dovídají novinky o čokoládovně Joalis, která je v severních Čechách a je jedna z mála čokoládoven, která se zabývá ruční výrobou čokolády a je to ekologická výroba čokolády. Podívejte se, že ten bob nerozdrtíte, nepražený. Pak se boby nechají vydýchat. Nějakou chvilku vychladnout, vydýchat. A takhle nádherně rozdrtíte. Pak je dáme do drtiče a vzduchem se odfouknou lehčí slupky. A na té druhé straně nám vlastně zůstanou ty nipsy, které jste chutnali na začátku. A to je základ pro výrobu veškeré čokolády a kakaového prášku.
Po té přednášce, která je samozřejmě spojena s ochutnávkou těch čokolád, si můžou návštěvníci nakoupit čokolády za zvýhodněné ceny a případně si domluvit nějaký větší odběr potom na adresu, když mají zájem. Ale myslím si, že spousta lidiček, kteří přijdou, tak si vystačí i s tou ochutnávkou. Většinou nikdo nespí, protože ta čokoláda opravdu hodně nabudí a pak si předáváme v knihovně informace o tom, kdo usnul nad ránem a kdo vůbec nespal. No, je to velice pěkná jako akce. A ta voda tam přinese potřebné minerály. A opravdu to je celosvětově uznávané jako nejlepší kakao. A ročně se ho pro celý svět pěstuje asi jenom 20 tun. A v pátek 10. března byla v knihovně beseda s Petrem Nazarovem, který je nejenom cestovatel a přednášející těch besed, ale také je spisovatel, vydal několik knih, které si myslím, že stojí za to si prohlédnout. Kromě toho jednoho týdne bychom měli být celý ten březen víc přístupní k čtenářům. Probíhá ještě lekce informační gramotnosti pro seniory. Ta probíhá 14. a 28. března. Je to vlastně víceméně taková nabídka seniorům, kteří se necítí úplně komfortně při práci s počítačem nebo nemají doma počítač a chtěli by si se naučit vyhledávat na internetu, možnost si odeslat e-mail, podívat se, jak fungují třeba sociální sítě a celkově práce s informacemi. I jsme slíbili vlastně, že i takové nějaké dokumenty, že bychom je naučili vypisovat nebo udělat nějaký dopis elektronicky. Když někdo přišel, aby si prohlédl jejich práci, byl překvapený, že nevidí nic. 31. března budeme mít ještě další z tradičních akcí, kterou známe pod názvem Noc s Andersenem. Budou u nás nocovat žáci třetích tříd základní školy v Brušperku. Máme pro ně připravený program, který ale nebudeme zveřejňovat, protože musí být pro ně překvapením. Věřím, že dneska se ještě dozvíte i nějaké další zajímavé informace. Máme tady dneska s sebou i člověka, který vlastně stojí tady za touto výstavou. Ten vám k tomu něco řekne a určitě bude připraven i na nějaké případné další otázky. Takže kdyby vás něco zajímalo, tak neváhejte a ptejte se, konec konců o toho tady dneska jsme. Já se jmenuji Tomáš Netočný a pracuji jako dokumentarista projektu, který se jmenuje Paměť národa, a který se snažíme nějakým způsobem prezentovat tady touhletou výstavou, kterou nám Brušperk a vaše škola umožnila instalovat tady na tomhletom chodníku. Projekt Paměť národa je záležitost stará už více než 20 let. Ono to velmi rychle utíká. Před 20 lety se několik dokumentaristů, tehdy spojených s Českým rozhlasem, a několik historiků si uvědomili, jako dá se říct, že u piva, že by byla nesmírná škoda, kdyby odcházeli lidé, kteří si pamatují důležité události československé historie. Uvědomili si, že by byla škoda, a kdyby odcházeli lidé, kteří prošli druhou světovou válkou, ať už na západní nebo na východní frontě, ať už lidé, kteří tehdy se zapojili do domácího odboje, ti, kteří přežili holokaust, ale i lidé, kteří potom prožívali ta poválečná léta a tu dobu, kdy nastoupila komunistická diktatura po roce 1948. Možná, že se vám může zdát, že to už je doba velmi vzdálená, že se už nás to netýká, že to je něco, co sem už vlastně nepatří. A tehdy před těmi 20 lety vznikla nezisková organizace, která se jmenuje Post Bellum, protože ten první impuls byl spojený s tím, že chceme zaznamenávat svědectví, vzpomínky a paměti lidí spojených s druhou světovou válkou, tak proto se ta neziskovka jmenuje Post Bellum z latinštiny po válce. Teda z latiny, pardon. A
ten dal vznik projektu, který se jmenuje Paměť národa. Když jsme se potom odebrali do učebny, tak jsme chtěli studentům, žákům ukázat, jak vypadá vlastně archiv, e-archiv Paměti národa, kde si můžou zhlédnout videa pamětníků, kteří jsou právě umístěni na panelech velkých. Pustili jsme jim asi tady nejblíž pamětnici, video pamětnice paní Galaskové, teda z Jistevníka, která na panelech sice není, ale říkali jsme se, že by bylo fajn ukázat příběh, který je tady blízký a je velmi silný, protože paní Galasková, když byla malá, tak jí zatkli tatínka a jí komunisté vystěhovali s maminkou až do Čech. Jak uživatel se podívám na tady tento příklad, teď mi to navnadí a budu chtít hledat dále, tak jak se potom v tom virtuálním prostoru tam na těch vašich webovkách můžu pohybovat? Tak samozřejmě máme full textové vyhledávání, které je možné využít. Je možné vyhledávat i podle výročí, koho zajímá třeba konec druhé světové války nebo vstup vojsk Varšavské smlouvy do Československa, tak podle všech těchto klíčů můžou vyhledávat. A jak říkám, full textové vyhledávání funguje, vy napíšete si Ostrava a vyjedou vám pamětníci, kteří jsou spojeni s Ostravou, a nebo zadáte Horník a vyjedou vám všichni, kteří jsou nějak spojeni s hornictvím. Jedna věc je historie v učebnicích a v odborných pracech historiků a druhá věc je ta historie, kterou si lidé nesou ve svých vzpomínkách. Dříve to byla úplně běžná věc, že babičky a dědové vyprávěli svým vnukům a vnoučatům, jaké to bylo tehdy, a oni to potom zase vyprávěli dál. A my se snažíme tohle toto dělat. Za tu dobu, kdy Paměť národa funguje, tak už jsme zdokumentovali asi 10 000 příběhů lidí spojených s československou historií, ale nejenom s československou, i lidí v Evropě a ve světě, kteří mají na československou nějakou vazbu. A máme informace o tom, že tahle ta sbírka, která je veřejně dostupná, mimo jiné na webu Paměti národa, je druhou nebo třetí sbírkou vzpomínek, dokumentů a vyprávění na světě. Ještě bych řekl rád jednu důležitou věc. Když se řekne Paměť národa, tak ono to zní jako velmi velkolepě, jako bombasticky, jako gigantický titulek. Paměť národa, všude to prostě máme v tom logu. Ale ono to je tak, že to jsou dvě slova. Paměť to je to, co si jako všichni neseme v hlavě. Každý máte už svou paměť. My když někomu řekneme, že je pamětník, tak on říká, jaký já jsem pamětník. Ale já se domnívám, že pamětník je už tříleté děcko, protože už něco prožilo, už se mu to nějakým způsobem do mozku dostalo a zůstává to tam. Takže v tomhletom smyslu vnímáme tu paměť. A národ jako národ, teď když to velmi zjednoduším, to jsou ty jednotlivé osobnosti, to je každý jeden. To je národ, vytvoříte národ, každý z vás. A přestože to zní tak jako velkolepě, já taky se jako ostýchám se s tím stotožňovat, tak se prostě nedá nic dělat, takhle to nazýváme.